Dobrý den, v tomto dílu se budeme věnovat tomu, jak konstruovat geometrické tvary a geometrické tělesa. Vlastně každá věc, kterou vidíte ve svém okolí, je plastická a s určitou nadsázkou se dá jakoby zjednodušit do podoby základních geometrických těles. Nevím, plácnu. Ruku si můžete představit jako válec, třeba plácnu. Jo, takže podobným způsobem vlastně dokážete zjednodušit jakýkoliv objekty ve svém okolí. To zjednodušení vám umožní vlastně při té kresbě využívat nejenom toho, co reálně vidíte před sebou, ale zároveň i těch znalostí o tom, jak ty tělesa jakoby teoreticky vypadají. Takže pojďme se teď podívat na tu teorii, jak ty tělesa vypadají. Aby jsme mohli kreslit geometrický tělesa, musíme nejdřív umět kreslit obyčejný dvourozměrný geometrický tvary. To znamená, o tom už jsme se bavili, potřebujeme umět dělat rovné linky. Vidíte, že zase držím tu tušku daleko od kraje. Potřebujeme umět dělat kolečka krásně volnou rukou, různě velký kolečka, aby jsme z těch koleček dokázali dělat třeba válce nebo koule. Potřebujeme umět dělat elipsy. Potřebujeme umět dělat obloukovitý čáry, dlouhý krásný oblouky. Potřebujeme umět třeba udělat trojuhelník. Jo, z rovných čár prostě stvořit trojuhelník, čtverec, obdélník. Jo, takže tohle jsou hlavní dovednosti, které potřebujeme v tuhle tu chvíli mít. Jo, kosoštverec a takovýhle útvary. Jo, tak. Takže tohle jsou základní geometrické tvary. Jak z nich uděláme tělesa? Aby mi z placatého tvaru vzniklo těleso, potřebuju mu dodat objem. Objem mu dodám tím, že ho nějakým způsobem vystínuju. Uděláme si úplně jednoduché cvičení. Já budu malinko víc tlačit, abyste to dobře viděli. Nejsem si jistá vlastně tyhle ty lehounky, jak dobře vidíte. Takže udělejte si nějaký náhodný klikyhák a my ten klikyhák teďka proměníme v kus látky. Tohle budou jakoby sklady té látky. Ještě třeba to tady takhle zahnu, aby to bylo zajímavější. Tak. A teď si řeknu, že třeba světlo mi jde tadyhle zleva. A začnu si představovat, kde je světlo a kde je stín. Tadyhle samozřejmě bude stín této části. Jo? Tadyhle bude stín. Tadyhle bude stín. Jo, tadyhle bude trošku stín. Ne tak velký, že? Tadyhle ta plocha není úplně hodně odkloněná, jenom trošku odkloněná. Tadyhle na té svislé straně bude stín. Tadyhle dole samozřejmě bude stín pod tím vidět. Jo, a tadyhle trošku. Tak, takhle. Tadyhle bych měla stín. Tady bych měla stín. Jo, a vidíte, jak i takovouhle úplně jednoduchou banální věcí dokážu docílit toho, že najednou vlastně ta látka má prostor. Tadyhle ještě mi chybí záhyb, tenhle ten vnitřní. Tak, tady možná taky, že by to bylo trošičku vidět. Tak, jo? Takhle. Jo, takže takovýmhle způsobem vlastně dokážu jenom vystínováním dodat jakoby plochý takovýhle nějaký klikatici vlastně objem. Jo? Takže to bylo úplně malinkatý cvičení. Klidně vyzkoušejte.
Já vám teď ukážu ještě, jak vytvořit klasický geometrický tělesa. Když si představíte, že máte takhle kruh a chcete z něj udělat kouli. Z kruhu můžete udělat kouli. Tak, představíme si, že tadyhle takhle nám svítí světlo. To znamená, tahle ta část je osvětlená, tahle část je zastíněná. Tuhle tu část zastíníme. Tak, doufám, že tam vidíte, mám hodně jemný ty hranice, ty koule. Tadyhle možná malinko nechám odlesk od podkladu. A takhle nějak třeba by mi ta koule tady vrhala okrouhlej stín. Jo, koule je kulatá, takže nemůže mi vrhat hranatej stín. Takhle nějak by to vypadalo, ten stín by byl okrouhlej a nebyl by úplně ohraničený. Jo, moc ohraničený stín vám bude vypadat jako tácek nebo talířek. Jo, takže takhle nějak by vypadala plus minus ta moje koule. Jo? Tak, když si představíme čtverec, tak ze čtverce můžeme udělat geometrický těleso krychly. Tak, tadyhle mi jde světlo, to znamená, tadyhle strana je nejtmavší. Teď samozřejmě podle toho, odkud to světlo mi jde, jestli jde víc jako ze zhora nebo víc ze předu, tak mám tu přední stranu nějak trošku tmavou nebo světlejší a zase to víko tmavší nebo světlejší. Tak, takže třeba řekněme takhle. A tak rychle mi v tuhle chvíli bude vrhat takovejhle nějaký stín tady. Jo, třeba takovejhle nějaký stín mi tak rychle vrhá. Z trojuhelníku můžu udělat geometrický těleso, který se jmenuje jehlan. Zase, když ho tady osvětlím, tak tuhle stranu mám tmavou a ten jehlan mi vrhá, tahle ta strana je trošičku světlejší třeba a tadyhle mi ten jehlan vrhá stín. Tak, když si představím elipsu, z elipsy můžu udělat válec. A zase. Tadyhle, když si představím, že mám světlo, tak na téhletý straně budu mít stín. A ten válec mi bude vrhat tadyhle takhle nějaký stín. Tak, ještě si můžeme ukázat třeba kužel, to znamená, mám elipsu, tady nahoru do špičky, tak zase světlo, tadyhle na té straně budu mít stín. U kuželu se mi bohužel vypnulo nahrávání, ale zase je to úplně stejný.
Mám světlo, stín na tom kuželu a vržený stín. Ty vržený stíny je klidně možný, že můžou být vlastně nejtmavší částí celého toho obrázku. Jo, zejména v té části, která je nejblíž těm vašim tělesům. To znamená, tam se to nebojte výrazně stmavit. Tak, to znamená, takhle nějak můžou vypadat ty naše základní geometrické tělesa, ze kterých můžeme sestavit celý svět kolem nás. Tohle třeba může být jehličnatý strom. Tohle může být hrneček. Tohle to může být třeba dům. Tohle může být koruna stromu. To znamená, potřebujete vědět, abyste mohli kreslit svět kolem sebe, potřebujete vědět, jak ty základní geometrické tělesa vypadají a potřebujete jim umět dodat ten prostor, potřebujete je umět vystínovat. Takže určitě, než si pustíte další díl, doporučuji tohleto si vyzkoušet. Klidně vyzkoušejte jiným směrem otočit jakoby to geometrické těleso, pustit na něj světlo z jiné strany, to znamená přizpůsobit tomu ty části, které jsou světlé, které jsou tmavé a samozřejmě i ten vržený stín. Takže doporučuji vyzkoušet a pak se na vás těším u dalšího dílu.